Tak, zdar lidí, tady je Vojta, David šel dom a nahráváme Jasec Krabit. Nechám vám tam dát znělku, že byste asi ještě neviděli. Tak, tohle je taková, znělka. Tady je tohle. Jo, tady je znělka Jasec Krabita. To je super znělka. Jo. Ten druhý mu pomůže takhle. Ten se toho chytí a uletí mu. A takhle si plácnou. A takhle už to je. Tak, tady už je i holka. Nev game, single player, protože jsem sám. Tohle si dáme. A co to je? To je jedno. Esi. JGOD. JFLI. To je zrovna to blbý kolo, to jsem zrovna nechtěl. No to je jedno. Ty fialový diamant, ty neznám. Jak to mohl. To je jedno, tak. No takhle se to vlastně šipkami se to hraje, mezerníkem se střílí, enterem se změní náboje. A kódy jsou God. Ale tady ta baba, když vás omámí. Dobrý. Tak jdeme dál. A takhle se vlastně hraje celou dobu. Dokud nedáte to kolo a potom hrajete další kolo. No. To je vlastně takový moje krátký video. Teď dám jedno kolo. A mě nebaví ty zvuky. Takže jdu dál. Nahoru. Nahoru. Dolů. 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 Nahoru. Nahoru, nahoru, dolů, dolů, dolů. To je zase další ta baba, tady ji zabijem, nebo pomámíme, lépe řečeno. Ještě, že nevzal tu mrkev, jinak by ho zabil. No, spíš ju, když hraju s holkou. A jinak JMRPH je kód na měnění, žába a tady tíhle. Protože tady nejde jít. Tady někde musí být zkratka. Jo, to je za ty mince. JCOIN. S? Co je? JCOIN. S. Tak, JCOIN, jak jste si všimli. Tak je kód na mince. CTRL dolů. JFLI. To fakt. No. 14:22. Tak. Jo. Jo, tak to akorát to. Já ho mám. JGOD. Co zase? Co chceš? Ach jo. No tak. Já dohraju kolo, mami. Tak mamka tady tak. Právě. No tak. Dohraju kolo. Prosím. Tak. Je ní. Tak. No tak, vlastně já už jsem dělal. Tak.
nevím. Jo, tady vlastně mění tady ta baba. Mě na žábu, mě tady mění. To je nejhorší kolo. Že znám ty kódy. Tak. Nahoře myslím bude tohle. Aha, jo, tady bude ta baba někde. Tady je to druhý. Takže tady jsou ty měňavky. Teď tady ta baba určitě, tady ta čarodejnice určitě někde bude. Tak. Kde je ta čarodejnice? Já ji chci najít. Tak, jedeme. Tak. Takhle nahoru. Nahoru. Tak. Jsou nějaký divný sloupy. Tam máme v družině taky vlastně ve škole, no. Takže kdyby někdo z Moravského Krumlova, ze Klášterní se díval na tohle video, tak jsem je natáčel já, Vojta Kudláček. A jestli nějaký prvňák nebo druhák se na to bude dívat, tak jsem asi kámoš. Tak, jedeme. Ale to by musela být velká náhoda. Fuj, jsem utek babě. Tak. Natáčíme s Davidem chvilku. A vlastně už takový měsíc a půl. Ale před rokem jsem dělal takový svoje videa. No. Tady vlastně už není co komentovat. Tady je sbíráš diamanty, zabíš do cenu. Lítáš do cíle. Jenom ty kódy mám dole. Vidíte, když dáte to kola, tak se vám objeví tohle. Neobjeví se vám třeba to zapsání výsledků. No? Když kliknu na tohle, kliknu na druhý, jsem zvědavej, co tam bude. Aha, tam je tohle. JFLI. JFLI. Cože? JFLI. Tvrdý I. Nevím, proč se mě neaktivovalo to. Tání. Jo, takže vypneme asi nahrávání. Protože to. A jinak jsou tady vlajky. Jak můžete vidět, jo. Tady to nás do cíle. Takže asi vypnu nahrávání, takže čau lidi.